takovém historického tance, tak jak se tančil po většinu 19. století, jsme si pro vás připravili na ukázku jeden tanec. Nebude to tanec úplně tuctový, je to tanec zvlášť. Jedním z největších propagátorů historického tance v současnosti je dnes už emeritní americký univerzitní profesor Gary Rubman z Kalifornie, který tím strávil tou propagací většinu svého života a některé z těchto tanců i napsal. Když jeho syn odešel v 90. letech studovat do Británie na proslulou univerzitu v Cambridge, tak jeho otec, a věnoval se tam stejně jako jeho otec historickému tancování, tak jeho otec pro něj a pro jeho přátelé napsal v roce 1991 umělý historizující tanec, který se jmenuje Good Man of Cambridge, dobrý člověk z Cambridge. A protože syn Garyho Rubmana byl velmi dobrý tanečník, tak ten tanec, který pro něj otec napsal, je velmi těžký. Upřímně řečeno, já se svou neúplně velkou, ale přesto zhruba 2,5letou taneční praxí neznám individuální tanec, který by byl těžší v tomhle oboru. A nikdy jsem nic těžšího netančil. A já jsem se rozhodl, že jako kupus to zkusíme s naším workshopem tento tanec nastudovat. A my vám ho teď zkusíme předvést. A prosím vás, kromě toho, že ten tanec je moderní a historizující, tak ta ukázka bude taková svébytná. My vás poprosíme, abyste nás nejen sledovali, ale hlavně nám fandili, protože když je ten tanec těžký, tak my nevíme, jak dlouho bude trvat, než se kozíste s pletou a budou muset předčasně skončit. Takže tančit budeme tak dlouho, dokud neudělají vážnější chybu, anebo dokud nedojde hudba. Hudba má 5 minut a 51 vteřin. Abychom si rozuměli. Je to výzva. Je to... A na konci se mírně zrychluje. By to bylo zajímavé. Takže my vám předvedeme Good Man of Cambridge v trvání podle toho, jak to ví. Poprosil bych organizačně dvě věci. První taneční. To, že během tance budu místy napovídat taneční figury, není otázka toho, že by nebyli schopni absolventi workshopu, ale toho, že tak se historicky opravdu tančilo. Bylo odpovědností buď to tanečního mistra nebo plesového mistra tance znát na spaměť a napovídat figury tanečníkům. Běžně se tak tančilo až do druhé poloviny 19. století tento typ tance. Proto to pro ně budu dělat. Druhá věc, ryze organizační, poprosím s ohledem na to, že tanec je rychlý a živý, aby si rodiče pohlídali děti, aby žádné nevběhlo do tanečního prostoru. Považuju to za poměrně důležité. Tak, a teď už to by bylo ode mě všechno. Poprosím absolventy workshopu, aby byli tak laskaví, uspořádali longway. Zatím nebudeme tančit, vyzkoušíme si hlasitost hudby. Chcete zopakovat chvíli? Výborně. Takže se připravím. Thank you.
učí. Ještě jednou. Chceme hlasitě hudbu a ještě jednou. Máme to, přátelé, vyjasněné. Takže pozor. Kolečko. Let's go.